Michal Voborník je designér a také obchodní zástupce kovářství Diviš. Michale, dobrý den. Dobrý den. Děláte pěkné řemeslo, vidím. Co všechno umíte? V podstatě se naše firma zabývá výrobou kovaných bran, plotů, mříží, zábradlí, schodiště a veškerého kovaného sortimentu. Já jsem mluvil o kvalitním řemesle, to je určitě jedna z výhod oproti těm prvkům sériově vyráběným, které jsou bohužel občas také vydávány za kovářské řemeslo. My se snažíme vyrábět především ruční práci, protože si myslíme, že to je právě to, co by dnešního zákazníka mohlo zajímat, protože kvalita a ruční práce, to jde ruku v ruce. Ta výhoda té práce ruční na zakázku je asi v tom, že se dokážete v designu jakkoliv přizpůsobit zadavateli. Tak přesně tak. My v podstatě cokoliv, co vyrábíme, děláme na přání zákazníka, přesně podle rozměru a požadavku, jaké zákazník má, a stejně tak mu to vyrobíme. Na co jste pyšní? Já jsem viděl, že opravdu tady pracujete poctivě s materiálem. Tak především na to, že veškerá zakončení tyčí u plotu kováme opravdu ručně, nejsou to navařované odlitky na tenkostěné jekly. Potom, že třeba veškeré spoje se snažíme provádět ručně nýtováním nebo probíjením klasickými kovářskými technikami. Snažíme se eliminovat sváření v naší práce. U těchto záležitostí, zejména třeba u plotu, je vždycky ve hře důležitá povrchová úprava. Přesně tak, protikorozní úprava je obzvlášť u zakázek, které se dělají do exteriéru, naprosto důležitá. Proto třeba u plotu volíme žárové zinkování, potom pasivaci, dvousložkovou epoxidovou základovou barvu a potom finální barvu, která je na vrchu. To v podstatě může mít jakýkoliv odstín. Základem je teda opravdu to žárové zinkování, které je na začátku, které zabrání jakékoliv korozi. Předpokládám, že jste schopni také zajistit komplexní dodávku, to znamená třeba i motorové pojezdy, tak jako to tady vidíme. Tak, přesně tak. Kromě toho, že zotovujeme to železo, kované ploty, tak samozřejmě jsme schopni i vyzdívat podezdívky a sloupky pro ploty a dodáváme potom automatické pohony, elektrické zámky vchodovým brankám a veškeré příslušenství, poštovní schránky, kovaná čísla, cokoliv. Takže okovete doslova nový dům nebo cokoliv na zakázku komplexie. Předpokládám, že v tom je i montáž na místě. Tak, přesně tak. Montáž je součástí. Kdyby se někdo zajímal blíže o vaše produkty a o vaši práci, kde najde informace? Určitě bych doporučil navštívit naše webové stránky www.kovarstvy-diviš.cz anebo potom na e-mailu info@kovarstvy-diviš.cz. Tam poskytneme veškeré informace. Ještě dovolte jednu otázku nakonec. Vy jste se to řemeslo vyučila, zároveň jste designer. Co pro vás znamená ta kovařina ve spojení s tím designem? Já si myslím, že strašně důležitý je, pokud člověk něco navrhuje, tak vědět, jak se ten materiál chová. A v případě, že se člověk vyučí kovářem a ví, jak se může chovat k železu, tak potom to železo se i lépe přizpůsobí designérovi. A tohle všechno v kovářství Diviš umí.